Cílem je informovat o korupci ve sportu, pomáhat lidem získávat důkazy o ní a ty pak předat policii. V několika případech se tak už i stalo. Kampaň oficiálně odstartuje v srpnu po zveřejnění reklamního spotu. Ten se začal točit dnes a v roli komentátorů se představí Petr Čtvrtníček a Jiří Lábus. Akce! A my už se vám s Jirkou hlásíme z nově zrekonstruovaného stadionu Nepřátelství, kde se schyluje k historicky prvnímu závodu v korupčním víceboji. Úkoly jsou jasně dané, rozdat peníze a vyhrát může jen předem určený závodník. Chceme ilustrovat tu složitost toho systému a do jisté míry i nějakou jakoby netransparentnost a v rámci toho vlastně může docházet k tomu, že ty finance pak nejsou použity jako v tom prvotním záměru. A už se schyluje k prvnímu závodu, k první disciplíně, přátelé. A to bude, prosím, korupční štafeta, ve které ani nezáleží tolik na týmové spolupráci, jako spíš na osobním prospěchu. Přesně tak. My jsme zjistili v analýze, kterou jsme dělali v loňském roce, že i kraje a obce rozdělují peníze velmi netransparentně, často vůbec nemají dlouhodobé plánování a nemají dotační programy a klíče, podle kterých přerozdělují. Tudíž potom mnohdy... To znamená, že to ad hoc? Jo, mnohdy rozdělují ad hoc. A problémy přiznává i ministerstvo školství. Nejvyšší kontrolní úřad předčasem konstatoval, že rozdělování peněz v letech 2013 a 15 nebylo zcela v pořádku. Podezření z korupce se teď řeší i v kauze kolem fotbalového ex-šéfa Miroslava Pelty. Podle policie diktoval ministerstvu školství, kdo má dostat dotaci, prostřednictvím náměstkyně Simony Kratochvílové. Případ se stále vyšetřuje. V rámci kontrolní činnosti úřadu bylo uskutečněno 11 auditů. Ministerstvo zavedlo více stupňovou kontrolu dotací a zavedlo další opatření k posílení transparentnosti. Nová protikorupční kampaň Transparency International navazuje na etickou linku v hokeji. Ta vznikla v reakci na kauzu trenéra Vladimíra Růžičky, který zpronevěřil dar 500 000 korun. Peníze pak později vrátil, soud mu ale uložil 400 000 pokutu. Upozornit na korupci teď může každý na stránkách protikorupčnívíceboj.cz. Vše je možné odeslat i anonymně. Do kampaně Transparency International zapojuje i sportovce, pro které je jakákoliv forma korupce nepřijatelná. A stěžejním symbolem je tento štafetový kolík. Já ho s radostí přijímám, protože kde jinde by mělo fungovat fair play než v životě a ve sportu. Richard Samko, Česká televize.